Kolikrát makáme tak létáte do Čech z Libanonu? No, to už teď každý měsíc jednou. Takže práce v Praze je tolik, že už si to vyžaduje vaši každoměsíční přítomnost. Jednou za 6 týdnů, ne za měsíc. Thank you.
všechno. Nebáč se. Otoč kousek ještě, klidu. Dobrý, jsme klidný. Otoč zpátky otoč. Mám. Dobrý. Hop. Dobrý. Vaňka, Davide, pojď. Ahoj, Žiku. Láďo, pojď sem, Láďo, pojď sem. Pojď sem, Láďo, pojď sem. Pojď sem, to nepůjde. Co tomu říkáte teda? Já říkám, že to půjde. Jakubové zkázici. Ano, máte vám. Takže poslední skvělý výbor dnešního večera.